Pavle, gratulace k vítězství v Jablonci. Byl to hodně důležitý zápas a o to bouřlivější byla teď ta oslava v kabině. Slyšel jsem, že to bylo hlučnější než obvykle. Tak máš pravdu. Dneska jsme si to užili, je to velmi cenný vítězství. Chtěli jsme ten podzim zakončit vítězstvím, to se nám podařilo. Teďka jsme si to v kabině užili a tak jsme to zvládli a to je důležitý. Byl to hodně zvláštní a bláznivý zápas, protože jsme se ujali rychle vedení, nechali jsme si ho vzít a pak jsme si ho zase vzali zpátky. Letos jsme možná takhle bláznivý zápas nehráli. Vzpomínáš na nějaké, který se tomu třeba blížil? Myslím si, že letos žádný takový není. Jak říkáš, vedli jsme na 0, jsme se začátku do vedení. To jsme chtěli, no, ale pak jsme udělali nějaký hloupý chyby. Poprvé Brabo trošku close, pak jsem udělal takovou chybu já. Ale myslím, že divákům se to muselo líbit. Po polčase jsme si řekli, že musíme zabrat. Zabrali jsme a vyhráli jsme díky bože. Čím to bylo, že jsme nechali Jablonec otočit skóre? Tam to vypadalo, že jste se možná trošku nechali ukolíbat s tím úvodním rychlým gólem. Asi máš pravdu, no. Možná, že jsme trošku polevili, přestali jsme hrát. Byli jsme málo důrazný, Jablonec na nás první půli vlítnul. My jsme byli všude jsme byli druhý. Každý souboj vyhrál, ale druhou půli jsme to zlepšili a myslím, že popravu jsme zvítězili. Jak se ti hrálo na reprezentanta Vaňka? Tak byl jsem zvyklý, že on vždycky hrál ze středu, dneska hrál z kraje. První půli byl trošku nepříjemný, stavovali se na mě, byli tam na mě 2-1, občas 3-1, ale musím si poradit, první půli jsem to moc nezvládl, myslím, že druhou půli jsem to zvládl bez problému a hráli jsme teda hlavně. Kdyby výsledky tohoto kola hráli proti nám, tak jsme teoreticky mohli přezimovat na prvním místě jenom s dvoubodovým náskokem. Teď ten náskok bude minimálně pětibodový, a takže tohle vítězství bylo o to důležitější, je to tak? Tak je to tak. Dneska se prostě hrálo, jestli budeme přezimovat o dvou bodech nebo o pěti. Bude to minimálně o pěti, jak říkáš. Zítra se v klidu podíváme na Plzeň a budeme fandit, no. Samozřejmě na Plzni. Takovýhle góly prostě padají. No. S jakými pokyny ty jsi vstupoval na hřiště? Protože už to bylo za stavu 2-2 a ten zápas byl celou dobu nahoru dolů. Bylo to uklidnit to nebo snažit se o ten vítězný gól? Těch pokynů už moc nebylo. Já jsem spíš dostal pokyny, jakoby co dělat u standardek a že tam prostě jdu místo Hůžbyho a to bylo celý, takže nějaký výrazný pokyny jsem neměl. Moc ti vyhovuje tahle pozice toho náhradníka, který naskakuje na posledních 15 minut. Nemyslím to z hlediska psychologického, ale spíš herního. Tak neznám hráče, kterýmu by se líbilo, že nehraje a chodí tam na pár minut, takže nejsem výjimkou, chtěl bych hrát, ale teď je ta situace tady takováhle a dostávají šanci jiný, takže musím to vzít tak, jak to je. Každopádně Lukáš Vácha dneska dostal čtvrtou žlutou kartu, takže hned z kariéra tam to okýnko bude, to je pro tebe osobně asi fajn. Takhle bych to neviděl, je škoda, že dostal čtvrtou a Bůh ví, co bude po novém roce, jak ten kádr tady bude vypadat. Každopádně tímhle tím bláznivým zápasem jsme završili tenhle podzim, takže předpokládám, že konstatuješ spokojenost s pětibodovým nebo minimálně s pětibodovým náskokem na čele. Tak jednoznačně spokojenost, ten výkon na tom podzimu prostě bez porážky se cení a akorát, že za to ještě nic nemáme, takže musíme pokračovat i po novém roce.